přátelé, kamarádi, přátelé drobného hazardu a šachu. Tak, a já jenom ještě poslední kontrolu, jestli mě slyšíte dobře, já jestli bych koněvský je připraven. Je půl, takže tak akorát, jak jsme. Tak, jo, slyšíte mě. Já tady, u mě to tady vypadá, že je to všechno v pořádku. Tak stačí jenom napsat ano. Zatím jsem drobně nervózní, nikdo nenapsal, že mě slyší. A paráda. Tak to jsem rád. Hned mám lepší náladu. A já se jenom podívám, kdo se nám přihlásil. Tak, já tady vidím opravdu zase další známé tváře, nebo spíš jména než tváře, tvář tady vidím jedinou a tu moji, no, asi se budu muset zase oholit, když tak se koukám, ale nic neslyším. Jak je to možné, Brožíku, zdravím do Děru, nebo do Havličku a Brodu, prostě na Vysočinu. To bude asi u něj, u Brodíka. To bude... Dejve, slyšíš mě? Slyším dobře, Martinku, jdej to český Budějovic, zdravíme. Pavle, to bude. To bude, chyba, asi. Asi, tata. Smiley. Tak. Slyším, dobře, takže já si jenom ještě zkontroluju, tady někoho neznám. Já se jenom zeptám, Marek Bláha, odkud je a kolik mu je. A koho jsem tady ještě neviděl, Hovozdovič Jan, tady vidím. Taky bych se zeptal, a Lucka Krimešová. Třeba jsem vás už viděl, ale jenom, já se, jo, Vilda mě slyší po zábřeh, jasný, tak to tak bylo. Já to dám navíc. Tak si to zkus, já to mám na maximum u mě. Rousínov, není to někde, Rousínov, není to někde u Třebíče. Lozdovič Jan, Dobrovice, jasný. Jižkov. Aha, tak to jsou to jiný Rousínov. Tak, Kolář, Radomír, tak to bych taky rád věděl, kolik mu je. Abych jenom věděl, s kým tady mám tu čest. Tak jsem i rád, že čím dál tím víc se přihlašuje lidi z Pardubic ode mě. Tady vidím Ádu. Ádu Reta, zdravím, kuřím, jasný, Mohelnice 13. Paráda. Takže celkem hojná účast, taky si myslím, že se dostaneme na 50 posluchačů, zatím vidím 47. Takže můžeme asi začít. Opozdělci dostali 4 minuty, možná 5 minut k dobru. Takže, přátelé, kamarádi, tohleto téma... Já už jsem se... Jo, vy si vycungoval soupeře. Ano, to byla moje... To byl moje... soutěž. Tak Vildo, tak bych chtěl, jestli bys mě neposlal tu tvoji partii, abych se podíval, jestli opravdu to je pravda. Minule jsem totiž vyhlásil soutěž, kdo dá cukcvang soupeři ve vážné partii, ale pozor, podotýkám ve vážné partii, tak dostane něco sladkého, určitě třeba na mistrovství nebo na jiném turnaji. Takže Vilda Faja, jestli někoho vycukcvangoval, chci vidět partii a možná bych to i vyhodnotil, uvidíme. Takže, to jsme volně přešli na téma, které jsem měl minule. A téma minule znělo, co měl Alechin raději, jestli střelce nebo jezdce. Dnes je to, co měl raději, jezdce nebo střelce, ovšem s věžemi navíc, ano. Takže, většina z vás ví asi, nebo viděla a slyšela můj přednášku tu první, tak že ví, střelci jsou lepší ve volných
o otevřených diagonálách, pěstci to mají radši zavřené všechno. A navíc jsem přidal, že jezdci mají rádi manévrování pouze na jednom jediném křídle. Střelci mají zase rádi, když mají pěšáčky rozhozené jak vlevo, tak vpravo, protože když si střelec stoupne doprostřed, vidí na obě dvě strany, když to kůň se musí rozhodnout, ano? Takže já bych poprosil Davea, jestli tam náhodou nemám ve zkratce hodnocení střelce a jezdce. Takže asi zjednodušeně to teda zkrátím, tady to povídání, minule jsem se nad tím pozastavoval asi tak na 20 minut. Takže, aha, tak mám jenom příklady, nevadí. Takže já to teda ještě jednou zhrnu. Opravdu vše, co jsem měl minulý webinář, tak platí. Stejně tak, i když asi stojí na šachovnici věže. Jsou tam ještě takové menší jakoby, doplňky, které právě dneska uslyšíme. Takže ve zkratce. Také v tomto případě s věžemi na šachovnici je lepší jezdec v zavřených pozicích, kde rajon bezprostředního boje je omezen na nevelký úsek šachovnice, to znamená na jedno nebo na druhé křídlo, kdy nejsou volní pěšci rozházeni na okraji. Naopak střelec bude silnější, hraje-li na obou křídlech, jsou-li na šachovnici volní pěšci, nebo jestli lze vytvořit jsou-li na šachovnici volní pěšci, které lze vytvořit. Tak, abych se nezapletl. Přijdeme teda rovnou k příkladu a já jsem si vybral právě na toto téma jednoho z největších velikánů šachů, a to čtvrtého mistra světa Alexandroviče Alechina. A v první ukázce uvidíme s dalším mistrem světa, a to Maxem Erwin. Ono, jak se to čte, to je takový srandovní, někdo to čte Ojve, někdo Ojve. On byl to Holandian a to je jako, tam tom člověk neví. To asi fakt bude muset přijít do Holandska a jak se to, to jejich, ten přízvuk opravdu slyšet na vlastní uši. Takže Max Ojve. Tak a přijdeme do pozice z 16. tahu, kde byl na tahu bílý. Tak. A teďka se vás zeptám, všech klidně pište, nebojte se, za koho byste to radši hráli. A když mi napíšete jenom proč, tak budu jenom rád. Takže za koho byste to radši hráli? Za bílé nebo za černé? Pište, nebojte se. Bílý. Za bílé. Tak. Podíváme si, tam někdo píše ještě nějaké věci. Mezi tím podívám, jestli se nám někdo přihlásil. Ještě tady jsou další, ano. To má lepší figurku. Tak i Pavel Broš slyší, to jsem rád. Ano, takže koukám, že opravdu nikdo netypoval černého a je to tak. Takže když se na to opravdu podíváme, tak opravdu laickým okem fanouška i hráče šachu je vidět, že vlastně celou šachovnici tak nějak má pod kontrolou ten koník na E4. Jo? No a ten střelec na G7 je chudák, tam čučí do svého pěšáka na E5, to je uprostřed, že jo? A co teď? Takže dokonce mezi dobrými hráči, mezi těmi velmistry, už je tahle pozice braná, že je úplně vyhraná. Ovšem my
se musíme dozvědět vlastně, jak to asi vyhrát. A podotýkám, že vyhrát vyhranou pozici je asi to nejtěžší na šachu, protože černý určitě bude okolo sebe kopat a bude klást pasti a bílému to asi nenechá jen tak zadarmo. Takže já tady jenom řeknu, že bílý má poziční obrovskou převahu, která plně postačuje k výhře. Černí pěšci jsou rozbití a oslabení, ale nejdůležitější je, že střelec je zatlučen vlastními pěšci a nemá prostor pro svou činnost. Toliko jsem si tady napsal k tomu. Abychom pochopili význam tohoto faktoru, stačí říct, že kdyby se černému podařilo vydat pěšce E5, to znamená, prosím vás, odmyslete si tady toho pěšáčka na E5, tak jeho vyhlídky na obranu by i hned vzrostly. Proč si myslíte, že by, kdyby tam ten pěšáček na E5 nebyl, proč si myslíte, že by ty obrané možnosti černého byly lepší? Zvláště, když by měl lupy kamín. Proč si myslíte, že to tak je? Kvůli čemu? Tak, zkuste mi někdo napsat. Uvolnil by se střelec. Střelec se otevře. Aktivní střelec. Přesně tak. Takže je to tak. Ano, hrál by střelec. Ano. A to se dostáváme k úplně vlastně nejdůležitějším pravidlu v šachu. A to je aktivita. Ano. Aktivita, ta se line vlastně celou partii, celým šachem, od začátku až do konce. Kdo je aktivní, vyhraje, ano? Takže tady vidíte, že kdybychom si odmysleli toho pěšáčka na E5, tak by najednou střelec na G7 už by nebyl takovej znuděnej, že jo, by tam čučel do svého pěšáka, ale najednou a už by se tady rozmyšlel, na C3, že by mohl něco tam vyvádět, jo, už by se mu hledělo trošičku dál a byl by rád, jo, takže tady vidíte, že ten pěšec na E5, to je strašný pěšec. Ano. Takže jdeme teda dál se podívat na to, jak bychom to asi měli vyhrávat, ano. Takže dalším faktorem v té pozici, potom kromě teda poměru kůň střelec, střelec kůň, je volný sloupec. Ano? Takže samozřejmě bílý nemůže nechat ten volný sloupec jen tak pro toho černého. Ano? Kdyby najednou černý se tam zdvojil na tom Dčku, D sloupci, tak bílý už by to neměl úplně tak jednoduchý, jako by vyhrávat, no? Takže první tak bílého přišel věž F d1, ano? A teď se zeptám, proč tím tou věží z Fka ne, proč z Ačka? Tak další dotaz takový napište, proč byste tam šli s tím Fka, proč ne z Ačka? Je to jedno, nebo to není jedno? To tam možná asi lepší, jednodušší otázka. Není jedno, kterou věží tam půjdu? Napište, je to jedno, není to jedno. To mě bude stačit. Není to jedno. Je to jedno. A už se to tady. Není jedno, není to jedno. Není to jedno. Můžu podporovat A5, A4, není to jedno. Je to jedno, konečně se to tady mění. Mám radost. Mám radost, tak aspoň někdo, že? Tak a já vám řeknu tuhle otázku a odpovím až za další dva tahy. Ano. Černý totiž zahrál král F8. Mimochodem, jedno z největších pravidel koncovek, kromě aktivity figur, je centralizace krále, ano, protože král jakoby opravdu taky bojuje v koncovce. Tam už král už jako těžko někde dostane mat, třeba jenom s jednou figurkou, no.
ale proto se už neschovává do rohu, ale už chodí o úprk. Má do ruce směrem do centra. No a teďka přijde ta král F1. A to je právě otázka na, nebo odpověď na otázku, jestli to je jedno. Není to kvůli tomu, že jdu A4, A5, ale proto, že tím králem už zdrhač neuvěřitelný, ano, neboli v angličtině roadrunner, to je takový ten pštros, co utíká v Disneyovkách, rychle, neuvěřitelně, tak ten utíká směrem do prostředka, ano, takže král nejenom je prezident, jak říkám já, když má ochranku, tak někdy i pštros, roadrunner, utíká do směrem do prostřed. Tak, a jenom vám teďka řeknu, že bílý mohl zahrát teďka jeden tah. Já se zeptám, kdo z vás, a je to teda velmi zajímavá věc, no, kdo z vás by zahrál jezdec G5 s tím, že seberu pěšáka na E6 nebo na H7, dám jednoduše vidle a seberu pěšáka. Tak, on je pravda, že to teda Alichin mohl zahrát, jo, nakonec to nezahrál, ale já se jenom zeptám, jestli by to někdo chtěl zahrát takhle. Chtěl byste někdo sebrat pěšáka nějakého, třeba na H7 nebo na N6? Takhle, otázka zní. Zahrál by někdo jezdec G5 vidle? Ano nebo ne? Tak, ano, ano. Já, Petříček, ne, konečně taky někdo cizí, něco jiného než ano. A už se nám to tady množí. Ano, vzal by to Ádarek. Nevzal, Vítě Brázda. No, ne, tak se nám to tady jakoby, tak se nám to tady, tak půl na půl, jo? Takže přátelé, kamarádi. Jezdec G5 je opravdu lákavé. Já bych si možná toho pěšce taky mohl vzít. Ale Alechin se tady řídil heslem nepustit černého střelce z klece. To znamená, já když si zahraju koně na G5, černý král převzali král E7, pokryju si jednoho pěšáka na E6 a my ho kopneme tím koníkem na H7. Takže máme jednoho pěšáka na H7, ale v tom případě já už zahraju třeba E4 a můj střelec se rozehrává. A tady zjistíte potom vlastně v průběhu té partie, že ono to za toho pěšáka nestojí. Ano, pro toho bílého. A Alichin to věděl. Prostě řekl si, ne, já si všechny figurky postavím parádně a budu hrát dál a já na konci vlastně té varianty nebo na konci té koncepce vlastně vyhraju víc a seberu víc než teď. Prostě ten kůň na E4 mi stojí tak parádně, že za toho pěšce to nestojí. Když to budu matematicky, ano? Kdo, možná také, ano. Ale, vezmeme to matematicky. Kolik si myslíte, že má, kolik, takhle, normálně má bodů kůň 3, že jo, nebo 3,5 se říká. Střelec má taky 3, na tomu body, ano, vezmeme, že dneska, že jsou 3. Tak teď si kolik si myslíte, že má takových bodů, takovou hodnotu ten kůň? Za kolik byste ho tak šacovali bodů? Za kolik bodů byste 5, no 4,3, hezky 10, no tak jako dáma by to mohlo být, jako někdo si říká, jako dáma, 4 a 5. Tak, ano, za 5, někdo 6 proti 2. Takže tady vidíte, že toho koně si opravdu ceníte moc dobře, že jo, že to není jenom nějaký leda, nějaký kůň, že jo. To je Váňův kůň, že jo, přímo. Takže ten koník stojí na E4, to je prostě borec, jo? To je, jestli jste hráli dosti a sásky, to je takový Napoli, jo?
ten nejsilnější kůň, který jsem tam možná mohl viděl někdy. Tak, a teď mi řekněte, na kolik byste si teďka vážili tohohle střelce v téhle pozici? Na kolik bodů? No, normálně má tři. O, jedna až dva, jedna, no takový pěšec, no nevím, jestli možná, možná víc než pěšec, že jo? Možná dva, jedna, dva, no. Ano, tak, tak, nula. No tak ne, nějakou hodnotu má, tak nulu, nulu bych tam nedával asi. Jo, nula. Tak to můžeš zahodit úplně, že jo, když dáš nulu, že jo, nepotřebuješ. Nula, teda, to už je moc, málo. Já bych si typoval tak 6 za koníka, jo, možná 5 za koníka. To je jako věž, to se vyrovná věži možná, možná, možná lepší. A koník tak opravdu 2. Takže když to tak vezmu 6, 2, tak tam máme rozdíl 4. Takže vlastně dělají vede o 4 pěšáky. A teď si vemte, že ten koník na G5 půjde a chce sebrat jednoho pěcha. A třeba toho na H7, toho v rohu. Jo? A teď si představte, že černý mezi tím zahraje E4, rozehraje si toho střelce, tak a teď mi řekněte, nakolik byste si cenili koně, který stojí na H7, neboli úplně na kraji šachovnici, a nakolik byste si cenili střelce, který se rozehraje po tom, co ten středový pěšec na E5 se popostočí dolů. Tak, nakolik byste si tak jako cenili toho koně a střelce, napište. 3, no. No, zase bych to jako nepřeháněl s tím střelcem za 4 body, jo. Ale už by to bylo, ano, už vidíte, že ty poměry by byly trošičku úplně, nebo trošičku, pohodně větší, pohodně ne. Tak, a teď si to zase vemem, já bych to zase udělal tak 3-3, bych to nechal, jo, střelec koněm. Tak, a teď si to představíme, teď si představíme, že tyhle pozici, co vidíte na šachovnici, máme koně za 6. Střelce za 2, takže vedeme o 4 pěšáky, jakoby. A když si představíme zase na zpátek toho koně na H7, tak vlastně máme 3-3, takže, ale sebrali jsme pěšáka, takže bílej vede jenom o jednoho pěšáka. Takže vědecky se tomu říká relativní hodnota figur, ano. O tom už Alexander Alechin něco věděl. A teď se vám drobně ukázal, že i takhle se dá přemýšlet. Relativní hodnota figur, klidně si to napište, protože to je zajímavé. A jestli náhodou někdo z vás nepochopil, co to teda relativní hodnota figur je, napište si ten termín, zeptejte se vašeho trenéra nebo někoho v klubu, co si myslím, že pod tím asi, pod tím jménem, co asi je. Takže když to zkrátím teda teďka, takže Alechin věděl, že ten koník je hodně lepší, než když bude na kraji šachovnice a nešel tam. Ano? Takže doufám, že to bylo pro vás zajímavé tady tohle a jdeme dále. Takže po král F1 přišlo král E7 a zdrhač zase do centra. Tak. A teď vám řeknu, co byste hráli, kdybyste byli bílí na tahu. Po král E7, návrh bílého na tahu, bílého tahu. Tak, čekám. Zase chviličku vám dám, až se tam všichni rozepíšete. Král E2, král E2, král E2. Král E2. Kurník šopa, napište tam někdo taky něco jiného, ať to furt není stejný. Tak. Král E1. Jo, tak to máš dobrý bod za for, pěkný for. Král E1. A4. A dám taky konečně už něco jiného. A4. Tak, a já vám prozradím, že ani král E2, ani král E1 to není. Králem to není. Tak, teď jsem vám to teda zavařil, že jo, protože vás bylo hodně s tím králem. Ale C4. F3. C4, jezdec G3. Jo tak, Michal Křes, jezdec G3, no tak to teda... Ochu, ochu, tak jezdec G3,
Kdybych zahrál, tak teďka to jsme si celou dobu říkali, že ten černý by nakonec ještě zahrál tím pěšáčkem prostředním dopředu a rozehrál si toho střelce, že jo? Ty potřebuješ toho střelce nechat v kleci, ano? G4, C4. Tak a najednou jež AB1, ale další tak, jež AB1. C4, tak. Ještě někdo chce napsat svůj vlastní názor. Už se nám to množí. B3, C4, věž AC1. Ty jo, tak věž AC1, jo, tak to si... To teda je zajímavý, protože... Kam patří věže? Na volný sloupec, že jo? A vyjdete na C1 a ten teda vyloženě volný není teda. Ten vyloženě není. Tak. Tak tady vidím, jo, nějaký vaše návrhy. A4 zase. No, možná A4 k tomu přijde, ano. Tak. A teďka vám prozradím, co zahrál. Čtvrtý mistr světa. Zahrál tak C4. Takže, co ten tah vlastně udělal? Ten tah odebral pole D5 pro věž. Protože mohlo se stát, že teďka zahraje věž, věží černý zahraje na D5 a druhou se zdvojí na D8 a ovládne sloupec D. Protože kdyby to bílý chtěl vzít na D5, tak černý by si narovnal pěšáčky. A už by to pro toho koníka na E4 nebylo moc dobré. Tak, za prvé, to pole D5 bere pod svou ochranu. Ale co nejvíc, vlastně co hlavně, je, že blokuje černé pěšce na černých polích. A teď už se asi nemusím ani ptát, proč na černých polích, rovnou to řeknu, protože máme černopolného střelce. A černopolný střelec je špatný, když čučí do svých vlastních pěšců. Já říkám to slovo čučí schválně, protože se to dobře a jednoduše zapamatuje. Ano. Tak a vlastně ten černopolný střelec černého chce taky něco napadat, že jo? No a když zahrajeme C4, tak na tom dámském křídle, na tom křídle vlevo, tak přece jenom moc nemá co napadnout, že jo? No, ale určitě blokáda. No a blokáda, jak víme už z předchozí přednášky naší, tak zjišťujeme, že je dobrá pro koníka. Ano, koník má moc rád blokovaný pozice, takže my nebudeme otvírat tahem třeba B4. To by bylo nesmysl. Že jo? Tady někdo dokonce navrhoval věž AB1, asi s tím, že chce zahrát B4, no tak to bychom určitě zahrát nechtěli. Ano, takže C4 poprosím, aby to tam přišlo, C4. Tak, dejme tak, ano, C4. A ano, pole D5 je naše a blokujeme všechno na černých polích. Tak, a teďka černý zahrál teda H6. Asi chtěl zahrát něco jako B5 a něco tam. Něco tam. Chtěl něco, nějakou aktivitu na tom druhém křídle, když zjistil, že na tom levém křídle nic nezmůže. No a teď už přijde to slavný tah krále E2. Ten tady mezi vámi byl opravdu asi nejslavnější. A teď bílý bere věž bere D1, černý bere věž bere D1 a věž bere D1. Tak. A já jenom, že teď mohl zahrát proti výměné věži na D1, černý mohl zahrát tak věž D8 a vyměnit věže, ano. Ale to už bychom se dostali do přednášky o samostatné přednášky o střelci versus koni, ano. A to jsme probírali minulé. Navíc možná, kdybyste zahráli věž D8, bílý by vyměnil, král bere E8, tak tohle to můžete si nechat za domácí úkol zahrát. Zkuste si to zahrát se svými přáteli, buď v klubu, nebo doma s taťkou, nebo s někým.
s někým, jak by se vám to jednoduše vyhrávalo s tím koníkem proti samostatnému střelci. Ano? Takže tohle není náplně dnešní přednášky, ale je to výborný, výborný příklad na trénink. Ano? Takže černý nezahrál teda věž D8, ale zahrál věž D8 a zkusí zahrát jako něco na tom dámském křídle asi, že jo? Chce zahrát něco jako B5, nebo ne? Tak, asi ne, no a teď zahrál bílý, tak. A zkuste teďka návrhy, teď je to zajímavé. Takže, podívejte se na to. Bílý kůň stojí nejlépe na nejlépe, jak může. Bílá věž má super políčko, nebo super sloupec. Bílý král na E2, to taky není úplně jako k zahození, tak a teďka jak to chcete vyhrávat, že jo. Takže, maximální působnost figur tady funguje, ale co teď? Tak nějaký návrh? Nějaký návrh nějakého tahu, takže moje otázka zní, co byste teď za bílého hráli? Věž D6, A4, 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 B3, poděbrady hrajou B3, A4, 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 i v Pardubicích hrajou A4, a jezde z D6, v Brně hrajou jezde z D6. A Jirka Sedlák se vydává králem dopředu. Tak, no tak ku podivu jste ani jeden tak ten, jako ten, co zahrál Alexander Alechin, nikdo neuhod. Ale on tak jako není úplně jednoduchý. Já už se začínám měnit H4. Jež D3, tak ale špečil jasný, to je na Vysočině. Na Vysočině ty šachy umějí určitě, že jo? Tak, Alexander zahrál, Alechin zahrál jež D3. Proč? No protože to vám vysvětlím vlastně až za další dva tahy. Černý teďka zjistil, že nemá co hrát. Nemá žádnou protihru, ano, zjistil, že na levo ani napravo ne, tak bude čekat. Tak čekal tahem střelec H8. No a když někdy zahraje někdo takový, tak jako střelec H8, no tak to se nám samozřejmě líbí, že jo? Samozřejmě jako vůdci bílý figur, těm se to líbí, ano? Takže střelec H8. A teď se ani nebudu ptát, protože už jste to tam většinou psali. Přijde tah A4 a teďka bych tam dal výkřičníkem, ano? A jak bych jsem ho popsal? Asi tak, že je to typický útok na pěšcový řetěz, na to B6, ano? A slabost bílých polí brání pohybu těch pěšců černých, ano? A pozor, proč šla vlastně, a teď se dostáváme k otázce, proč věž šla na D3, protože můžeme na B3 a začít to tlačit tady, ano? A když zahrajeme na B3, tak najednou se nám otevírá možnost něčeho jako jezdec bere C5, ano? Jako je to takový tak, jako že jsme zobrali běžáčka, kdyby náhodou něco, kdyby se černý nedíval, jo? Tak. Ale po A4 se černý díval, zahrál věž C8. A bílý už zahrál věžičkou na B3, tak už to tam začíná montovat. Ano? A teď mě řekněte, no to je docela těžká otázka, ale radši si odpovím sám. Není vám divné, že vlastně bílý ponechal černému volný sloupec D. Co? Tak, a mě by zajímalo, není poledníku. Ajajaj, tady někdo studoval, tak Martin Krucký, ten ti zadal vlastně 16. Je to tak? On už je trošku starší player, ano. No, takže je to tak.
Protože bílý se vůbec nebojí, že černý vlastně může na to Dčko, na ten sloupec B, protože černá věž nemá pole vniku. A to je takové pole, které by tam vlezl a zkusil tam vybrat ty pěšáky. Jo, nic takového to nemá, protože tam je král na E2 a ten to tam celé drží, ano? Takže nebojí se. Bílí se opravdu nebojí, že tam vleze věž na Dčko a zkusí tam něco. Jo, takže černý zahrál král D7. Černý už se jako bojí, takže rychle jde tamhle na to B6 si pokrytým králem. Taky utíká, jo? Zkusí něco jako na C6 možná, aby to tam jako kryl. Takže král D7. No a bílý pokračuje v tom našem plánu. Zase kůň stojí pěkně, věž stojí pěkně, král stojí pěkně, to znamená, tady něco musí být. Jdeme A5. No, a když někdo zahraje A5, tak by se mohl taky bát toho, že mě nám to sebere v tom černý, že jo? Ale v tomhle případě se nebojíme, protože přijde věž B5 a jednoho z těch dvou pěšáčků prostě zobneme. Buď na C5 nebo na A5, ano? Takže on si to ten černý jakoby přece jenom dovolit nemůže. Takže přišlo zase zdrháč král, kryje. Pokrýváč král C6, kryl. No a teď co teď? Teďka, přátelé, co byste asi hráli? A potřeboval bych asi, abyste mi řekli, jak byste pokračovali dál. Když už jsme tam jako tak, nějaký návrhy. Rozprání tež celého řetězu. No, tak když to vemem, tak to veme Ačkem zase na zpátek a zase tak rozprání to není. Ježde je 3 na zpátek. A on chce věž D6 šach a sebrat na E6. Věž D3, tady vidím A bere B6 a otevřeme Ačko. Věž D3 se vracíte. Jde F, jako jezdcem na někam na F, na F6 to nejde. Věž BBB, takže věž BB, VD3. AB, věž D3, taky řešení. Takže se nám to zase tady nějak množí, což mám radost. To znamená, že se dozvíte něco nového a něco vám to řekne a obohatí vás to šachově. Takže věž D3, A6. Kdybychom si udělali, jako chtěli udělat volněsa, jo? A6. Věž A3, banka Brunová, A6. Dokonce já si myslím, že to tam někdo nepsal úplně přesně, ale snad jeden se trefil. Ještě vám chvíličku nechám, kdo píše pomalej, kdo se chce zorientovat, jak byste to asi hráli. Jak? Tak já se mezi tím posilním. Tak, věž B5, jdu takhle, prská z Duberce. Tak to by šlo, neotřelá myšlenka. Co bychom tam chtěli na B5 dělat? To nevím opravdu, to věru nevím. Jo, to je jiná prská, to je Barča Novotná, Bára Novotná je Liberce, ty jsi to vybrat, omlouvám se. A Filip Neumann, Orlová, výborně, tak z Orlové, tam asi umějí šachy hrát dobře, protože to hrají, by to hráli stejně jako čtvrtý mistr světa. Opravdu přišlo tedy A bere B6, A bere B6, a protože se nám uvolnil sloupec A, tak tam bílý trhnul. A
On tam dost dobře černí, že nemůže zabránit vniku bílé věže. To znamená, bílý má pole vniku. Protože po král B7 by přišla bydla jako Brno, jak říkají Brňáci, bydla. Jo, na král B7 kdyby přišlo, tak jako chudá věžička. Tak bohužel z pole vniku bílého existuje. Takže černý zase neviděl, co má hrát. Zahraje střelec G7. No a teď už asi nemusím nikoho blíže pobízet. Kam půjdeme? Kdo bude první? Kdo bude první? Kdo má nejrychlejší prsty? Kdo píše všemi 10 prstama? B prsty. No jo, to je velký kluk. A je to tady, víš, A7. Jasán. Ne, víš, A7. Jasný, takže máme věžičku na A7. Tak, a teď se k tomu musíme něco říct. Takže podívejte se. Prvně jsme udělali, takže máme výborný koně. Teď jsme manévrem udělali to, že máme geniální věž na A7. Navíc odřezává krále, chudák střelec na G7. Teďka, kdyby jsem se měl zeptat, kolik asi má hodnotu ten střelec na G7. Tak teď už si myslím, že nula. Že už se to opravdu může 0 celá něco, pod jedničku by se to mohlo dostat, protože minus jedna ne, to nejde, že jo, ale opravdu má tu hodnotu velmi nízkou, ano. Takže tak, a černý zahrál věž C7. A já se vás teďka zeptám, jestli byste po věž C7 vyměnili ty věže. Takže zeptám se, bílí na tahu vyměnit věže nebo nevyměnit věže? Ne, ne, ne. Ne, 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 škoda. Tak nějaká škoda, to bude škoda favorit. Ještě osm. Ne, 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 takže správně, ano. Tam by nenašel se žádný jedinec, který by vyměnil věže. Přece jenom. Já když něco vyměnil, nějakou figurku, tak moc rád vyměnil svoji špatnou figurku za dobrou soupeřovou, že jo? Ale tohle to je přesně opak. Já mám super věž a černý má tu věž nějak, tak nějak jako chabrus, jo? Tak je chudák, tam jako nic nenapadá, nikde není, jenom brání, takže já nebudu vyměňovat svoji super věž, svýho supermana za nějakýho Batmana, nebo kdo je horší než Superman. Nevím, nějakou jinou věž. Tak, takže přijde věž A8, samozřejmě. Tak, jestli mě tady někdo tyká, tak určitě v koutek se uvidíme. Takže kdo mě uvidí v koutek, může mě pozvat na pohár. Mám rád malinovej a čokoládovej. Ano? Vy jste se teda ptali. Takže tam se uvidíme. Budu tam mít několik svěřenců. A já tady vidím, že dokonce hodně, hodně z vás tam v koupech bude také, takže tam se uvidíme. Takže jdeme k partii. Přišlo věž A8 a černý zase teď asi bude rychle bránit něco. Tak zahrál věž E7. Tak bílý zahrál věž C8, šach. Král D7. Proč to zahrál, tak to asi nebudu moc dobře vysvětlovat.
protože to už je trošku vyšší škola, ale jdeme dále. Věž G8. Tak. Černý král zase zahrál král C6, protože černá věž, to možná vlastně nakonec vysvětlím, černá věž by se rychle mohla dostat přes A7, A2 na B2, sebrat tam nějaký pěšáky, takže my jsme ještě tu věž zatarasili králem, jo, což je úplná paráda. Takže král C6 a teď by mě zajímalo, co by jsme zase hráli. To znamená, my jsme si za tu dobu, co jsme si tady vykládali, vylepšili věž, ale snad úplně maximálně. Kůň už stojí pořád, jenom se podívejte, že ten kůň nám vlastně netáhl, celou partii nám netáhl. A terorizuje nám vlastně celou tu pozici černého. Věž stojí tam úplně geniálně. Tak a co tady vidím za návrhy? H5, teďka bílej na tahu, tuším po král C6, takže král D3, někam, kam byste šli král D3? H4, král D3, H4. Mě by zajímalo, kam byste s tím králem šli na D3. No. B4. Jo, tak B4, no tak B3. Takový tady si můžeme nechat do později, jo, to je takový tempa, který nám G4. Tak, ano, já se dívám, že už začínáte jezdit pěšáčkama, takže ono už opravdu asi moc dobře vylepšit figurky toho jiného nejde, jo. Koník stojí geniálně, když taky král, ten je asi v pohodě zatím, i když je pravda, že ten král se za chvilku začne přesunovat, ale máme čas na krále, ano, je to tak. Ale kam ten král půjde, jo? Ten král by moc rád místo si vyměnil místo s tím koníkem. Ale kam dát toho koníka, jo? Takže zatím ještě brzo, jo? Ale je tady tah, který nám trošičku stisně toho černého ještě víc než obvykle. A já bych vám dal na výběr buď tak H4 nebo G4. Tak. Tak nějaký návrh, co byste radši hráli? Jestli teda G4 nebo H4. H4, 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 tady někdo navrhoval taky G4, myslím, že to nám dá jenom vše. Zdravím do Moravský Třebový. G4, G4, H4. No. Navrhoval ještě počkám, jestli se náhodou někdo nevyjádří ještě, ne? Asi. No, takže je to taky plus minus půl na půl. Tak. A mě to totiž tenhle ten tak mi přišel, který přijde strašně zajímavý, protože já bych vždycky chtěl stavět ty svoje pěšáčky tak, aby je nemohl napadat ten střelec, jo, ten soupeřův střelec. A zahrál bych asi G4, ale jako když teďka se na to podíváme, tak vlastně černý už nemá jakým způsobem to napadat na tom H4, takže bílý zahrál H4. A nebojte, za chvilku zatím přijde ten G4, takže já jsem vás trošku napálil. Ono to přijde, v oba dva ty tahy přijdou. Ano? Takže všichni měli pravdu, což je úplná paráda, že všichni mají pravdu. Všichni to měli dobře. Tak. No, nemá jak klid H4, ale má trošičku jiný plán. Teďka černý zahrál král C7. Král C7, protože nemá co hrát, že jo, tak přešlapuje na místě. A bílý zahrál to slavné G4. Černý se zase vrátil král C6. A totiž
Jiří by možná chtěl asi tak nějak ještě stisnit víc toho černého, ale... Teď přijde manévr, který potom vysvětlím, takže jenom to v rychlosti projedeme, takže přišlo král D3, věž D7, nějaký manévr, král C3, věž F7, E3, král C7, a tak dále, až po král D3, věž D7, šach a král E2. Tak, to za, ještě dál, prosím, ještě jednou. Král věž F7, B3, král C7, král D3, teď zahrál, ano, král E3, bílej. Věž D7, král E2. Tak, a teďka je potřeba vysvětlit, co to vlastně, co se stalo. Ono se nestalo nic. A právě to je ve výzbroji těch nejlepších hráčů jedna velká zbraň. Prostě bílej zahrál nějaký blbý tahy. Sice zahrál B3, ano, ale čekal, jestli náhodou ten černý neudělá nějakou chybu. Že jo? Jestli se náhodou nepřepočítá, to je jeden důvod. Druhý důvod, když to nebyl tenhle ten, protože to bylo v roce 1922 a tam zase ty časy tam měli na rozmyšlenou opravdu víc než my tu hodinu a půl, to 30 vteřin zatah. Třeba je to dobré do časovky, že si prostě bílej nablicel nějaký ty minuty. Jo? Takže prostě zahrál králem sem a tam, zahrál B3 zase sem a tam a najednou místo 2 minut má třeba 5. Jo, takže to je třeba taky zajímavá věc a černý musí být z toho celý nervózní, že tam pořád přešlapuje, přestane ho to bavit, udělá chybu a bílej se třeba taky potom úplně lehce, jako nemusí snažit a vyhraje, jo. Takže teďka potom král E2 vlastně nastalo úplně to stejný. Tak, a přišla věž F7, teda jo, černého věž F7, a teď vlastně přijde přesun, teprve přesun toho koníka, který nám stojí uprostřed čechovnice a přijde na D5, on tam míří na B5, ano, takže je zde C3, věž E7. Opravdu víc už to jakoby vylepšit nelze nějakým normálním pochodem, tak zkusíme něco jiného. A je to dobře možné, že ten král by mohl přijít taky jako na E4, ano. Tak, je zde C3, věž E7. Opravdu černá věž jenom tak jako přeskakuje na místě. A teď přišel po věž E7, přišel tah G5. Teď zase jsem vám mohl nechat jakoby vybrat, jestli zahraje G5 nebo H5, ale tohle to je tah, který omezuje toho střelce. Podívejte se, a kdo z vás si pamatuje, jak se jmenoval podnadpis mé minulé přednášky. Kdo má dobrého pamatováka, jak se jmenoval podtitul minulé přednášky? Cukcvak není prosté slovo, správně, takže kdo si na to vzpomněl, takže David Volenský má budišťáka. Jednoho může si dát něco dobrýho z ledničky doma. A ano, je to tak. Omezuje toho střelce maximálně s tím, že tam už, jak tady Ondra Stípala napsal, že na G6 je slabinka, kterou jako když odjede střelec, stejně tak ho zlobnu, že jo, na G6. To je slabina jako hrom,
Takže přišlo teda grepy. Beru, ano. Černý samozřejmě, čím méně pěšců, tak tím lepší pro obránce, ale teď mu to stejně je platný. Tak zahrál zase černý král C6, šlape na místě. A teď co my? Co my? My zahrajeme. Co teď? Po král C6. Nějaký návrhy? Teď už je to asi jednoduchý, jo? Zahrajeme. F3, ne, tak to ne. F3, ne. Jb5, nějaký jiný návrhy. Jb5, ne, tak, jb5 to není. Jb5 to není. F4, ajajaj. Ježišmarja, Honzo, zahraješ F4, on ti to sebere a ještě ztratíš koně na C3. E4, jo, že bychom to zablokovali úplně, ne, E4 ne, já chci udělat maximální působnost figurky a já tam chci na E4, chci koní králem, ne koníkem, králem, takže on zahrál ne král F3, on odšel z druhé strany, tak zahrál král D3, ano. Nevadí mu, že by třeba teďka po král D3 nevadí, že by třeba šel černý věží na F7, protože na F2 vzít stejně nemůže, protože mu vzít ten střelec na D7. Takže král D3 poprosím. Správně, král D3. Věž D7, šach. A bílé už je na tom políčku, na tom slavném políčku na E4. Král E4. A to je úplná paráda. Tak. Černý jako nemůže skoro nikam. Tak zahrál zase věž C7. Chudák se tam jakoby šponuje. Čeká, odkud to přijde. Král věž C7, pardon. A bílej si postavil figurku na krásný pole B5. Tak a teď se podíváme. Teď se podíváme, no, ještě třeba zatáhneme věž E7. A teď se podívejte na tu pozici. A teď se budeme půl minuty kochat. Král stojí parádně, věž stojí super, koník stojí úplně parádně. Tak takhle, děcka, se hrajou koncovky. Koncovka se hraje na maximální působnost figur. Vykřičníky 2. Kdo si chce napsat do notýsku, maximální působnost figur, tak to jsem mluvil o tom už i minule, a teď to tady vidíte, co to znamená maximální působnost figur, vidíte sami. Všechno nám stojí parádně, líp už to skoro nejde. Ano? Tak, a ono teďka to vlastně s černým půjde ještě rychleji. Tak, a já udělám typovací soutěž. Za kolik tahů to černý vzdá? Kolik si myslíte, že to za kolik tahů to černý vzdá? Nebo vzdal Max EUV, mistr světa, který přišel po Elechinovi, 5, 15, 3, 3, 2, 2, za jeden, no tak to je dobrý, tyjo. Tak teď nevím, jestli jako za jeden, prosím vás, mějte 145 tahů, tak to je dobrý, tak je dobrý, za 7, kdo z vás se trefí, jo? Já to tady vidím. Tak, za 6, za 4, za teda 15, ne, 146, 8, 6, 8. Já se podívám, jestli někdo netrefil to číslo jako první, jestli už tam bylo. Tak, a kdo je Pola Matěj? Není to nikdo z Pola by, Matěj. Tak, Pola Matěj mě řekne, odkud je. A kolik mu je? A jak se jmenuje? Pola Matěj. Ty jsi totiž typoval 5. Je, Pola Matěj, a jak se jmenuje správně? Tak takhle to nebude příjmení. To bude Matěj a jak dál? Pola. Pak takhle. Tak to je dobrý, já myslím, že to je nějaká zkratka.
Takže zdravíme Brno. A je to opravdu pěta. A ono se to ani nezdá, když se na to podíváte, ale jako nemáte nic navíc, ale jako máte tu relativní hodnotu figury, je to větší, jo. Když se podíváte, kolik, za kolik bodů byste dali tomu střelcovi, kolik byste dali bodů ty věži černý, a teď si dejte body tomu koni na B5 a věži na D8 ten bílý. To je rozdíl, podle mě, to je rozdíl jedný celý věže třeba, jo. Kůň má třeba 4 nebo 5 bodů, střelec jednoho, černá věž asi dejme tomu 3 bodů, bílá věž třeba, já nevím, 6-7 bodů, opravdu je to hodně. Takže někteří se divějí, jo, říkali, ty jo, teď nemá nic víc, který to teďka vzdává. Tak a my se teďka všichni podíváme vlastně, v čem je teda pes zakopaný, že to je takhle brzo. Tak. No a bílej teda zahrál tak F3. Tak a teď se podívejte. Černý opravdu je skoro v cukcvangu. Po tahu F3 nemůže nikdo. Já jenom podotknu, že král B7, kdyby máme tu variantu po král B7. Král B7, když zahraje, tak přijde jezde D6. Šach. Kdyby šel na B7, ano, to je to nadmoc bílý políčko. Jezdec D6, šach. Král uhne někam, to je jedno, ale přijde jezdec E8. A normálně chytneme toho střelce. Tady vidíte, že ten pěšec na D5 sice stojí na černý políčku, vlastně políčku toho střelce. A to jsme většinou nechtěli, ale ze začátku. Ale když už stojí tak blbě, tak je to super, omezuje to. A ten černý střelec nemůže třeba na H6 nebo na F6 utíct. Takže když my dostaneme toho bílého koně na E8, což je tam nad věží, tak ten střelec je chycený. Takže nemůžeme král D7. Tak král D7 zahrál ten černý. Král D7. Tak nejlepší poprosím král D7. Věž B8, napadám, padám. A podívejte se, jak je to jednoduché. Prostě věž, která stojí aktivně, má jednu velkou výhodu. Výhoda je v tom, že může tu napadnout jednoho na jedné straně, tu napadnout na druhé straně a ten černý se z toho zblázní. To je jednoduše. On chudák se musí jako točit, jako na kolo točit, nemůže dělat nic. Přijde král C6. A po král C6 přijde věž C8. Věž. Ano, král. Kdyby šel na B7 zase král, tak tam zase dostanete jezdec z B6 šach. Stopnu si věží na D8 a s koníkem a z věží toho střelce prostě seberu, takže on musí na D7, král na D7, král. Ani nemůžu představit ta věž. Věž C7, šach, král D8 a přišlo věž C6. No a teď se podívám, že opravdu jeden pěšek buď na B6, nebo když se pokryl, tak na E6 padne. Ano, přišlo opravdu ještě věž B7, přišlo věž krát E6. Jo, podívejte se docela, to bylo jednoduché, a teď na závěrečnou pozici. Takže poprosím, ještě dál o dva tahy, věž B7 a věž bere E6, možná si to dokážete představit. A vlastně padne i pěšec na E6. Jo? A to už Max Euwe proti mistrovi světa už neskoušel dál, protože ví, že se dvěma pěšci možná za chvilku padne další.
Tak už nemá, tak tam se něco zaseklo, nebo ne? Slyšíte mě? Halo, slyšíme se? Jo, slyšíme. Proč nezahrál? Výborně. Proč? Takže slyšíte super. Já Dave jenom poprosím, asi Dave se zasekl, takže jenom ty poslední dva tahy. Proč nezahrál, když na C8 kdo? A hlavně v jaké pozici? Teďka. Teďka, když C8. Aha, ty jo, to bylo vysce. Konec. Aha, já jsem to napsal jako, aha, chápu. Já jsem to napsal do komentáře, že je konec, ale ještě byly dva tahy. Nevadí, nevadí. Takže sami si můžete tohle to představit, že opravdu padá jeden z těch dvou, potom druhý, potom třetí, potom čtvrtý. A dobře, kdo ještě neví, kdo to hrál, tak to hrál Aljechin, píšu to tady, Max Euwe, Londýn, 1922. Takže můžete se najít tu partii v databázích. Kdo z vás nemá databázi, můžete si ji najít na www.chessgames.com. Takže tak. A máme asi 20 minut na druhou ukázku. A s tou se tak asi párat nebudu, protože vy vlastně... To se bude opakovat, ale bude se to opakovat směrem trošičku opačným. Takže Saloflor, kdo pak z vás ví, kdo to byl Saloflor? Co mi ho řekne? Už to někdo slyšel, to jméno Saloflor? Šachista, výborně, tak hokejista to nebyl. To je paráda, československý šachista, ano. On teda mluvil rusky teda, jo, ale narodil se to ještě tam, kde bydlel, to ještě patřilo pod Československo. Takže opravdu byl československý šachista. Přece jenom Zakarpatská Rus, to tam se ještě rusky mluvilo, takže patřilo do Československa. Vidíte, že to bylo 1931, takže to ještě bylo. Vynikající československý šachista, ano, byl vynikající. Dokonce už měl podepsanou smlouvu s Alexandrem Aljechinem o tom, že sehrají zápas o titul mistra světa. Bohužel se tak nestalo, protože byla druhá světová válka. A už to tady píšou, ano, co tady píšeš. Takže podíváme se na to. Tak, přátelé, za koho byste to hráli? Za bílýho nebo za černýho? Pište, za koho byste radši hráli. Ono to zase, on se dal vezla autem, jo. Hezky. Je pozdravuj ode mě dědu. To je borec. A já se potom zeptám, jestli měl smysl pro humor, jestli to byl suchar a tak. Jo, nebo vykládal vtipy a tak. Tak to by mě zajímalo, jestli Saloflor, jaký vlastně byl. Takže až dědu uvidím, tak to zeptám. Tak za koho byste to hráli? Za černý? Za bílý, za černý. Tady se najdou taky i za bílý, i za černý, no. Já bych to tak jako rychle neodsuzoval v obě dvě ty barvy, jako no. Teď si řekneme, která figurka má radši co? Za bílý. Za bílý, aha, ani jeden, za jedno. Jo, tak to je paráda, tak jsem by nehrál ani za jedno. Ty bys radši hrál piškorky, jasný. Jasný, černý, bílý, tak se nám to zase točí, tož mám radost. Není to takový jednoznačný, jo. No. A, Auto Praha. Laďať. Tak, Český Budějovice, taky zdravím. No. Ještě nechám někoho tam napsat AAA, jestli tam zahraje za bílý, za černý.
Tak. No, tak se podíváme. Já vám teďka řeknu, co jsem si tady k tomu, co jsem si k tomu poznamenal. Převaha černého je nesporná. Má fakticky o pěšce na E4 více, protože hraje na tom křídle 4 na 3, ano? A bílej má vlastně bojpíka, který vlastně se asi nedá protlačit víceméně na tom křídle. Takže značně, má značně větší prostor k manévrování a aktivního jezdce. A mě by zajímalo, která figurka je na tom líp, jestli střelec nebo kůň. Víte, mě trošku znepokojuje, že jsou vlastně pěšci na obou dvou stranách šachovnice. Kdo mě vysvětlí, která figurka je lepší, jestli kůň nebo střelec a proč? Zkuste to tam jednou větou napsat. To by mě zajímalo. Zvláště pak, když jsou opravdu pěšci každý na každém díle. To jsem psal, že pěšci, když jsou na obou křídlech, tak vlastně střelec je na tom líp, že jo? Je to tak? Tak jsem teda zvědavý, co mě k tomu napíšete. Jestli teda máte rádi teda toho koníka, protože jste hodně psali, že chcete hrát na černý figurky. Střelec ale černý stojí líp. Je silnější hodně černých pěšců, je na černých polích. No ale není to blokovaný, že jo? Ty černí pěšci jakoby můžou jít na bílý políčka, jo? Takže pozor na to, jo? Oni nestojí blbě tak, ale kdyby byli blokovaní, tak potom stojí blbě, protože nemůžou uhnout tomu střelci, to je pravda. I na černých polích, no, je černopolný střelec silnější, střelec je otevřená pozice, střelec. Tak, dobře. Kdo mě řekne, asi jednoduše, co je lepší figura, jestli kůň nebo střelec, takhle mě to bude stačit. Jenže tady se hraje jenom na jednom křídle. Karel. Odvážné tvrzení. Střelec je lepší. Střelec je lepší. Ale černý má lepší pěšcový střed. Kůň. Je lepší. Takže mám zase radost z toho, že se to mění tady ty názory. Jezdec, někdo má radši koně, někdo jezdce, jo. No, jezdec. Tak ještě nechám někoho napsat, jo, jako jezdec, střelec. Pola Matěj. No, takže tady vidíte, že je to taky jako tak nějak rovnocenný, že to je dokonce, no. Jako, tak. No, tak já vám to teda řeknu, co jsem si tady poznamenal. Jezdec ve srovnání se střelcem ukazuje v této pozici větší sílu, neboť hra probíhá pouze na jednom křídle. Na dámském křídle se nic neděje a dít nebude, protože to tam je zablokovaný, ten bílej se tam do toho nepustí. Prostě černý to tam blokne a nazdár nic se tam dělat nebude. Proto ten koník je, byť je to otevřená pozice, co jsme říkali, jako relativně není to blokované, a střelec vlastně a pěšti jsou na obou křídlech, tak v tomhletom případě ten koník může manévrovat pouze na určitém úseku šachovnice, to znamená vpravo, a je lepší než ten střelec. Co? To je. Taky jsem si, když jsem se na to díval, tak jsem chvilku jako musel přemýšlet, za koho bych to hrál, a opravdu je to poučné. A já ještě řeknu, co jsem si tomu napsal tady. Jezdec má více možností napadat a krýt pole obou barev. Kdyby měl bílý možnost oživit hru někde na C4, B6, někde prostě na tom dámském křídle, to znamená vlevo, tady by se ten střelec ukázal jako užitečnější figura. Bohužel to nepůjde, zjistíme, že to nepůjde, nebo Alich jim to věděl,
No, tak měl koníka a hrál a nakonec vyhrál. Ukáže se ten kůň jako užitečnější figura, zatímco bílý střelec bude bez cíle pobíhat na královském křídle. Ale. No jo. Tak. To nebylo na mě. Ale dobrý. Tak, jdeme dál. Takže jezdec G6 zahrál černý. Tak samozřejmě, kam jde ten koník? Koník jde na G, na H4. No, výborně, to jsem rád. Dobrá výbora teda ode mě. Marku. Tak, jde G6. No, kam jdeme? Na H4 napadáme na G2, jo. Jdeme tam. No a už se nám to jakoby tady jakoby nelíbí. Takže, co musí dělat aspoň střelec? Musí aspoň něco aktivního, to znamená napadám, jdu napadat, střelec G7. Si G7 napadám. No. A teďka černý zahrál tak jezdec E7. A teď teda nevím, jestli to chyba nebo není, takže, že to jako můžu vzít. Tak kdo z vás by mě řekl, zkuste se podívat, může ten bílý sebrat na H6 pěšáka, nebo nemůže? Otázka zní, ne. Ne, ne, ne. Počkej, ale jak to víte? Jak to víte? Zeptám se Dave, jestli tam ta varianta. A abych to nepsal. Přijde věc G8. A jezdec F1 ne, nemáme, dobře. Ne, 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 takže já kouk asi ne, takže Wilda to ani nepočítá, ale když vidí, že všichni píšou ne, tak no, jasně, že jo. Nejde to. Věž G8 by totiž opravdu přišlo, s tím, že potom odchytnem toho střelce nějaký jezdec F5. A kdyby náhodou to ten bílej chtěl otevřít, jako rychle zahrál H4, tak to vezmeme G krát H4 a věžička z G8 se bere pěšáčka na G2, ano. Takže a už bychom měli nějaký pěšáka navíc. A pik na H4 by byl už zdrhal by do dámy, utíkal. Takže opravdu to vzít nejde. Takže střelec zase se vrátil poslušně na C3. Tak. A černý zahrál jezdec F5 a tohle to je paráda. Teď se podívejte, co ten kůň na F5 vlastně dělá. Ten kůň na F5 hrozí trhnout na H4, pokrývá nějaký hrozby, kdyby ten střelec šel na G7, že tady napadne na H6 toho pika. A podporuje hlavně E4 pika, že zahraje E3, že jo? No, ale jednou já mám volně se jako černý a budu se smát a se budu zavřít ho popadat, ještě ten na G2, no prostě na tom křídle, to je paráda. Ty pěšáci se tam převalí. Takže měli zahrál věž D5. Tak, měli zahrál věž D5, napadl, koně, takzvaný garde na koně jsem dostal. Tak a teďka bych se zeptal černého a všech se vás zeptám, co byste hráli, byli na tahu černý. Takže hovořte, pište, jak říkají v televizi, volejte, mailujte. Jezdec H4, E3, jsou návrhy, jezdec H4, jezdec H4, E3, jezdec H4, E3, to se teda pěkně střídá. E3, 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 a už nám to E3, a jezdec E3 rovnou, kdyby zahrál. Jako obětoval koníka, no. Jezdec E3, E3, E3. No jasný. Takže E3 nakonec zážilo,
kdyby se hlasovalo jako o superstar, tak by vyhrál tak E3, což se stalo. Jeremy zahrál E3, takže... No, je to tak super. Není on šel. Tak, Eli to asi musí vzít, že kdyby to blokoval, tak to bylo ještě horší. A teď to vemem koníkem, že jo, protože napadáme na G2. A navíc napadáme věžičku. Ještě E2, jediný krytí. Jezdec F1. Garde na věž zase. Věž F2. A jezdec G3. Ten koník chce skákat různě. A střelec G7. Zase ten Belopolák konečně, hele, zase můžu kousnout do toho pěta na H6. To by byla paráda, kdyby ho sezlob si říká, že jo, kdybych si snědl, sebral. No jo, ale co teď, jak to budeme krýt? Prosím vás, napište mě za černé, jak byste toho pěšáka na H6 lidí. Pochránit. Jak byste toho pěšáka na 6 chtěli pochránit. I bez F5 nemusíme, H5, popojedem. Jirko 5, věž E6, král F1, nechat toho pěšce být. Takže, že jako když se bude pěcha, tak nevá, potom si vemu dalšího na G5, jo? A Vilda Faja z Brna. Taky zajímavý moment. Věž G8, jakože to odchytnu. No, věž G8, to nevím, jestli půjdem. Bohyku, protože to lemu. A když zahraješ věž G6, tak teď už přes 8. Nechat toho pěšce být. Tak. Takže. Já si tu odpověď nechám na vás. Prosím vás, co jsem říkal, že je hlavní zásada šachu vůbec? Kdo z vás mi to řekne? Co jsem tady vlastně na začátku jednou jsem to zmínil, co je hlavní zásada vůbec šachu. To je rád, no to ne, aktivita. Jasně, takže jste poslouchali správně, Martin, Brožík i další, jsem tady zase, jo, Adam taky, aktivita, to je prostě základní zákon všeho šachu. Aktivita. To znamená úplně jednoznačně věž E1 šach. Tak a kdyby, jak píše Velda Faja, kdyby zahrál král D2, napadl nám tu věžičku. Je to poposunem to, jo, věž E1 šach. Kdyby přišlo král D2, tak on ale uhne samozřejmě na D2, ale kdyby šlo na D2, tak věž se ustoupí, napadne střelce a hrozí ale brutální vidlička na E4, na krále, který stojí na D2 a na věž na F2. Takže bohužel král musí, už není tak aktivní jako na C1, ale jde prostě úplně mimo hru na B2. A to ten černý chtěl. Prostě odklidit z tohoto krále úplně nejdál, co to šlo. Takže. A mám někdo, mám na klávesnici sedí, to nevadí. Tak, jezdec F5 opravdu taky přišlo, takže to bránění toho pěcha tam asi musí být, jako nemůžu si ho nechat jen tak nechat zjít. Přece jenom už těch bude to málo. Bílej střelec SF6. Tak a prosím vás, návrhy, jak máte návrhy? Černý na tahu. Nějaký návrh, jak bude černý hrát.
Jaký další tak zahraje? Věž G1. Další návrhy král E7, no to je asi D7. Kolář Radomír, ale Rádio, tak no tak si budeme muset dát do dokupy, protože to je důležitá věc. No, naučit se do notaci. Jezdec E3, jezdec E3, to by mě asi nepadl ten střelec, má na G7, jo. Jo, aha, myslíte tu vidličku na D1. Aha. No, zajímavé, zajímavé. Ne, nic se neděje, rádi, jo. Já taky si někdy pletu písmena, to je v pohodě. Ještě jedna. Tak, jezdec E3, jezdec E3. Tady vidím, že všichni vidějí vidličku na D1. Vidějí, ale tím tahem za prvé si tu věž blokuju, svoji věž. Ano, a Ondraský palat to vidí správně. Centralizace krále přece, co nám nehraje. Nahraje nám výborně kůň, výborně nám hraje věž, dokonce má sloupeček, má poledníku, ale co nám nehraje? Král. Jedeme král, ano. Takže zatímco bílý král se od centra vzdálil, černý král se centru přiblížil, takže král D7. Tak, bílý už to nějak nevydržel a zahrál G4 garde na koně, jak říkám já. G4. A teď už tu jezdec E3 jako přišlo, tam ta vidlička na D1 opravdu jako je, ale co jiného dělat, když nás bílej nakop. Tady vidím, že Pavel Brožík, jakože mu vypadl zvuk, ostatní mě slyší. Oho, slyšíte mě, jo, takže to bude, Brožíku, to bude jenom u tebe. Takže... Tak, tady něco... No, tak. Brožíku, chyba u tebe. Tak, tady já píšu, aby on mě neslyší, tak abych mu to aspoň napsal. Takže G4, jdeme to jezdec E3. Aby jsme nedostali vidličku, přijde věž B2, šach. Pardon. Král E6. Trhač do prostředka. Střelec G7. Aspoň něco budu tam vyvádět. Střelec G7. A teďka co? Teď už právě nastává exekuce, takže podívejte se. Líp věž postavit nejde, koník postavit nejde, král skoro taky ne. Takže tady něco musí být. Takže černý F3. Je černý zahrál F3 a jdu tam. Tak. A tenhle tak, co zahrál bílej, snad asi neuhodnete, ale já to zkrátím, protože posun máme končit. Bílej zahrál král A2, ale není to vůbec nesmysl, protože hrozilo F2 a kdyby to sebral věží, tak tam hrozila bydla jako Brno, jak říkají v Brně, je zde jedna bydla jako hrom. Takže král A2, ale na to zahrál černý věž E2. No a teď to nemůžu vzít, že jo, protože bych to sebral a do dámy bych se postavil, a nebo prostě by si to pochránil černým tím koníkem a získal do týkolu. Tam by musel bílý obětovat toho střelce za toho pěcha. Jo, takže bílý ještě zahrál věž D2 a černý zahrál F2. Tak. A teďka se Salofor neboli bílej vzdál, protože už tu dámu jakoby fakt jako nepochrání.
A my se spolu podíváme, jak stojí ty figurky. Takže se podíváme na centralizaci krále, úplně parádní, a podívejte se na toho, na toho chudáka na A2, ten je hodně centralizovaný, jako víc, líp to nešlo, než možná ještě na A1, tam by to šlo líp. Podíváme se na věž, která stojí na týlu soupeře, stojí na druhý řadě, na polední kole, že úplně paráda, a centralizovaný kůň, to je fakt Váňův kůň, jo? Takže úplná paráda. No a pěšec ten nás tam jako zdrhnul do ty dámy exkluzivní. No a za to se podíváme na toho střelce. Ten střelec, vidíte, že on moc manévrovat nemohl. On jenom chudák zkoušel napadat na H6, ale nikdy mu to nevyšlo. On tam byl asi už po třetí na tom G7, že jo? Nebo po čtvrtý, už nevím, kolikrát tam byl. No, ale bylo mi to... No, nebylo mu to vůbec platné, nebudu nadávat. Prostě mu to nebylo. Po třetí, jasně. Takže, děcka, dneska jsem to teda vzal trošičku obšírněji, ale tímhle bychom skončili, protože do 8 hodin má ta přednáška skončit. A co jsme se teda dozvěděli? Dozvěděli jsme se něco zase o koníkově a střelcovi o trošku víc. Zjistili jsme, že ten cukcvank je tam docela důležitý, že to někdy pracuje dobře, ale co jsme že musíme mít maximální působnost figur a že aktivita je vlastně všelék na všechno, ano? Když takhle budete hrát na mistrovství republiky nebo kdekoliv na dalších turnajích, budu jenom rád. A kdybyste opravdu něco měli, tak se mi opravdu mě můžete na něco zeptat, kdybyste chtěli nějaký téma, který bych mohl přednášet na tady webináři, tak mi to třeba v koupech. Řekněte, když tak mě řekněte, jak se vám to líbí nebo nelíbí, co bych zlepšil, co bych zhoršil. A budu se s vámi těšit třeba příští ještě měsíc, nevím, jestli budu mít webinář, kdy brzo, možná ano, nebo doufám, že ano. Takže na tohleto téma bych klidně mohl mít ještě další přednášku, uvidíme, jaké budou ohlasy, třeba si vyberu nějaké další téma. Takže děkuju vám za pozornost, za to, že jste tady psali své otázky, odpovědi a že jste u toho nespali. Takže děkuji ještě jednou a loučím se s vámi svým známým pozdravem, šachy po vám.